Dnešním hostem dopoledního expresu na Českém rozhlase Sever je Ladislav Špaček. Hezké dopoledne. Hezké dopoledne i vám. Vy jste český spisovatel, televizní novinář, moderátor, pedagog, taky popularizátor společenské etikety a bývalý mluvčí prezidenta České republiky Václava Havla. Pane Špačku, já jsem vyjmenovala opravdu velké množství profesí. Dá se říct, kterou máte nejraději? No, bylo toho požehnaně, ale jak říkával Jan Neruda, vším jsem byl rád. Nejkrásnější léta svého života jsem bez pochyby prožil na Pražském hradě s Václavem Havlem. Nejenom proto, že jsme procestovali 50-60 zemí světa, že jsem se setkal se všemi korunovanými hlavami a světovými celebritami, ale byl jsem u zrodu tohoto státu. Byl jsem u toho, když se vlastně vytvářely ty nové demokratické instituce, kdy Česká republika se představovala světu. No a zejména pracovat v blízkosti tak zajímavé a mimořádné osobnosti, jakou byl Václav Havel, to bylo opravdu nádherné, bylo to nezapomenutelné. No ale to, co dělám teď, mě naplňuje uspokojením a myslím si, že je to společensky důležitá a zajímavá práce. Právě, pokud se řekne slovo etiketa, tak mnoha lidem v České republice vyvstane na mysl právě vaše jméno. Vzpomenete si ještě, kdy vlastně byl ten impuls, že jste se začala věnovat etiketě, co vlastně byl ten začátek? No to nebylo nějaké náhle vnuknutí, ano. Že by mě něco osvítilo, já bych vyšel před dům a zvolal bych, teď se začnu. Asi když jsem pracoval na hradě a účastnil jsem se všech státních večeří, že jo, Buckinghamském paláci, Elizejském paláci, já nevím kde všude, tak mě to ještě nebralo. Tehdy jsem spíše tak nějak podprahově do sebe vstřebával všechny ty informace, které jsem později vlastně pracně vyhledával ve své paměti a někde v hlubokých záhybech mozku, ale spíše mě zajímal ten společenský život. A když jsem potom skončil na hradě a už jsem si nemusel hlídat toho prezidenta ve společnosti, protože to víte, když jsme někam šli, no tak všichni se sesypali kolem prezidenta a někdo mu musel dělat, tak říkají, zeď, takovou jakousi ochranu. Protože se na něj sesypali všichni primátoři a volali na něj, pane prezidente, přijďte k nám do Roudnice nad Labem, přijďte k nám do Ústí nad Labem, přijďte k nám do Prachatic. A prezident nemůže nikomu říct, ne, vy jste se zbláznili, dělali tam po světě, já nemám čas jezdit do Roudnice nad Labem, nezlobte se, ale to já nestíhám, to on říct nemohl. Takže vždycky s úsměvem ukázal na mě, řekl, dobře, tak se domluvte s panem Špačkem. Kdybych domluvil nějakou Roudnici anebo Litoměřice, no to byste viděla, jak by mi vynadal, protože by řekl, a kdy, zbláznil jste se, podívejte se na ten program. Teď příští týden jsme v Kanadě, potom jsme na Novém Zélandě, takže bylo na mě, abych já byl ten zlý, ten jaksi rádce, ten potěuchlý, který vlastně nepřipustí k tomu prezidentovi nikoho. Oni netušili, že to všechno bylo předem domluveno. No ale teď jsem začal chodit do společnosti a už jsem si ho nemusel takhle hlídat a tak jsem si všímal lidi kolem sebe. A najednou vidím, že ti lidé neumí třeba si správně uvázat uzel na kravatě s ohledem na to, jaký límeček mají na sobě, nebo neumějí správně držet příbor, neumějí si překládacím příborem z rautového stolu nabrat plátek šunky nebo sýra, neumějí použít ubrousek, držet skleničku a to jsou desítky věcí. Já jsem se rozlížel a říkal jsem si, to já přece všechno umím, proč bych těm lidem nepomohl? Já jsem původním povoláním učitel, že jo, pedagog ve výslužbě, osvětový činitel, tak jsem si říkal, tak něco pro to musím udělat. No a tak jsem s několika přáteli z České televize natočil televizní seriál 43 dílný, který se jmenoval Etiketa, pořád ještě se vlastně reprízuje v televizi a běžel už v několika zemích, dokonce i v Panamě. A potom jsem začal psát knihy, pak už to šlo samo po sobě, potom jsem začal dělat přednášky a teďka už jsem na roztrhání, protože už o etiketu česká veřejnost začala projevovat intenzivní zájem a už nevím, kam přeskočit. Zmínil jste knihy, vy jste nedávno napsal další knihu o etiketě, Moderní etiketa pro každého, jak dlouho jste na knize pracoval? Každá kniha je trošku specifická. Některá, například když jsem po smrti Václava Havla si uvědomil, že by lidé možná mohli poznat Václava Havla i z nějaké jiné stránky, než jenom z těch štěků v televizi,
když Václav Havel zemřel, bylo to v poledne, v neděli, tak odpoledne ve 4 hodiny na Václavském náměstí stálo 8 tisíc lidí. Tak jsem si říkal, ti lidi by asi měli zájem. A tak jsem sedl a napsal jsem knihu Václavu Havlovi. Vzpomínky 10 let s Václavem Havlem. Tu knihu jsem psal 14 dní, 3 týdny. To je rekord. Psal jsem celou noc, celý den, ze mě se to sypalo. Jedním dechem, protože prostě jsem najednou hrozně rád vzpomínal na ty chvíle, které jsme spolu prožili a jedna historka, jedna příhoda generovala druhou, i když jsem se původně bál, že si už na nic nespomenu po těch 10 letech. No ale etiketa je přece jenom trochu téma, které se opakuje vlastně ve všech těch knihách. Víte, ono, ten spodní knoflíček, tady Usaka, ten se nezapíná už od Vévody z Windsoru. A ve všech knihách etikety to musí být. A o tom, jestli si vážíme Shelbyho uzel Foreign Hand a nebo Windsor, podle toho, jaký máme límeček, jestli máme Kent a nebo Žralok, no tak o tom tam taky v každé té knize musí být. To znamená, že v řadě těch knih najdete ty základní informace do různé hloubky. Někdy je to velmi podrobně a to je právě případ té poslední knihy, kterou jste citovala. Ta je, řekněme, nejobsáhlejší, má 400 stran, váží 2,5 kila a je to opravdu velká kláda. Věřím, že v ní bude určitě spoustu informací. Napadá mě, když jste mluvil o historii, že spodní knoflíček se tedy nezapíná už, dejme tomu, několik stovek let, pokud to řeknu takhle. Tak dávno ne. Ono to vlastně začalo za Edvarda VII. Ano. To byl syn královny Viktorie a on měl bříško a nedopnul spodní knoflík. A podle britského královského protokolu, co dělá panovník, musí dělat všichni jeho poddaní, no tak všichni dvořané museli začít nosit ten spodní knoflíček rozepnutý. Tak to byl trošku jako exces staříčkou Edvarda VII. Ale jeho vnuk, Edvard VIII, za mladá, ještě než se stal králem, Vévoda z Windsoru, tak to byl tehdy, řekněme, takový módní guru. Tak dneska je to každý bloger na internetu, že jo, dneska jak najdete 4 000. Dneska je to jednodušší. Ano, no, ale taky se v tom vyznat a umět vybrat ty autority a ty relevantní, to je taky obtížné. No a tehdy Vévoda z Windsoru, co udělal, tak to platilo. Když přijel na Riviéru a měl na sobě bílý blazer, nosí se bílé blazery, podívejte se, druhý den se nosili bílé blazery. No a ten z památky na svého dědečka nenosil spodní knoflík zapnutý. Takže řekněme, že od těch 30. let už to bylo zavedeno jako norma. Vyvíjí se etiketa s vývojem společnosti nebo zůstává neměna? Musí se vyvíjet. Etiketa není Pythagorova věta, která platí 2,5 tisíce let úplně stejně. A platí úplně stejně v Kanadě, v Mozambiku, stejně jako na Novém Zélandě. Etiketa je přece norma, kterou si lidé vytvářejí pro vzájemné vztahy mezi sebou. Ostatně asi stejně jako jazyk nebo právo. Tyto disciplíny všechny se vyvíjejí podle toho, jak se vyvíjí lidská společnost a musí se přizpůsobovat úrovni vývoje lidské společnosti. Takže etiketa byla úplně jiná ve středověku, úplně jiná byla před 150 lety, úplně jiná je dnes. Dneska, kdyby se Jiří Gutjarkovský probudil a prošel by se po národní třídě, kde, jak si za svých let, tam potkával pány v převlečnících, v pláštích, v polobotkách a kloboucích, s kravatami, a to i v zimě. A dneska, když sedíte na národní třídě v kavárně a lidé vchází dovnitř, tak máte pocit, že jste ve špindlu. Ti chlapi mají péřovky, jako horská služba. Mají takové ty kulichy, které se nosí v Krkonoších, když jedete na Sněžku, že lanovkou. Mají ty boty takové, potom chodí po národní třídě. Takhle jdou někteří i třeba na žofí na ples. Pod tím mají třeba v oblek, ale tu péřovku. No, hodně se to proměnilo. A víte ještě čím? Nejenom tím, že ta tendence směřuje k jakési ležernosti, většímu komfortu, budiž, to bychom připustili, ale že se nám trošku taky ztrácí ten smysl pro žánr situace, ve které jsme se ocitli. Naši dědečkové se převlékali několikrát denně, převlékali se jinak do práce, jinak se převlékali do restaurace na večeři, jinak na návštěvu, jinak na procházku po korze na nedělní promenádu s babičkou, jinak do divadla. Dneska si ten chlap vezme mikinu, džíny a v tom vydrží celý den. V tom jde do práce, na rande,
do restaurace, někteří do toho divadla. Hrozně jsme zlenivěli. Ženy ještě naštěstí ne. Ženy se oblékají a převlékají několikrát denně, takže ta jejich pestrost, odívání, to ještě pořád lahodí našemu oku. Ale ti chlapi, ti jsou hrozně nudní. Přitom stačí nakopnout vůz a zajet si za 3 hodiny jste ve Vídni. A tam najednou vidíte ty muže oblečeny daleko pečlivěji, daleko promyšleněji, mají daleko větší vkus a mají schopnost se přizpůsobit té situaci, ve které se ocitají, úplně jinak. No, ještě máme stále co dohánět. Může to být v současnosti, dejme tomu, jeden z velkých společenských nešvarů, anebo v čem jsou podle vás Češi nejhorší? Češi nejsou nejhorší, to ne, to bych rozhodně nemyslel. Tak jsem to nemyslela, spíše, co Češi dělají nejvíce špatně. Aha, v rámci co je na nich teda nejhorší. Mm-hmm. Víte, jinak Češi mají hlubokou tradici Jiřího Gutojarkovského. A my jsme vlastně, my tady v Evropě jsme potomci Ludvíka 14. Versailles. Takže u nás ta zdvořilost, ta někdy až dokonce obřadnost, ta je hluboce zakořeněná. A Jiří Gutojarkovský položil velmi pevné základy za první republiky naší etiketě. Kdybychom vyšli ven a zeptali se 50 lidí, já se vsadím, že 40 z nich bude znát jméno Jiřího Gutojarkovského. Že je to vlastně pojem. No, když se zamýšlíme nad tím, co je nejhorší, tak to je asi právě ta lenost, o které jsem před chviličkou mluvil. Je to asi právě to, že se nedokážeme přizpůsobit tomu prostředí. Byl jsem na novoročním koncertu České filharmonie v Rodolfínu a vedle mě seděl chlap v zeleném svetru a v teniskách. Měl jsem se ho zeptat, jak často chodíte do toho Rodolfína? Jste tady vážně denně, tak jako chodíte s kamarády do hospody? Totéž jsem viděl, když jsem byl se svojí vnučkou v předvečer Štědrého dne, tak jsem byl na Louskáčkovi na baletu v Národním divadle. No tak Národní divadlo, co je v téhleté zemi ještě významnějšího, kulturnějšího, ale i kultovnějšího? No a stejně tak, tak tam vidíte lidi, jak tam přijdou ve svetru, přijdou tam v džínách. Oni si vůbec neváží toho prostředí. Neuvědomují si, že jsou jaksi trošku odpovědní té tradici, která z toho divadla dýchá, té historii. To divadlo se nějak rodilo, má něco za sebou a my vstupujeme do prostoru, kterého bychom si měli vážit. A čím to dáme najevo? No tím, že se přizpůsobíme tomu prostoru i tím, jak budeme oblečeni. A mimochodem, to, jak jsme oblečeni, také formuje naše chování. Přece úplně jinak se chová žena, ale dokonce i mladé děvče, když jde do tanečních, jinak než když běhá v těch džínách a v té mikině po městě nebo jde do školy. A úplně jinak, když si vezme ty šatičky, střevíčky na vyšším podpatku a najednou vidíte, že i ta 17-letá slečna, puberťačka na zabití, tak najednou se chová trošku jako dáma. Jako dáma. To znáte sama, že když se obléknete do večerních šatů, tak najednou cítíte větší slavnostnost. No, nechceme si to trošku taky více užít. Tím se více výjimečně, je to něco neobvyklého, nejsou to ty tenisky a džíny. To říkáte. Je přesně ono. Přesně tak. Co etiketa a stolování? Jak jsou na tom Češi v rámci stolování? No tak to jste udeřila hřebíček na hlavičku. Myslím si. Jestli jste se ptala, co je nejhoršího na etiketě české společnosti, tak je to bez pochyby stolování. Víte, ze dvou důvodů. Především, my jsme se naučili stolovat od našich předků. Od našeho dědečka a babičky, skrze naše rodiče. Naše rodiče se to naučili od nich. No ale víte, pokud naši rodiče nebo prarodiče nebyli urozeného původu, tak ty zvyky, nebo řekněme přesně zlozvyky, tak jsou někdy hrůzostrašné. No tak jim to zazlívat nemůžeme. Pokud nebyli urozeného původu, tak se to opravdu neměli kde naučit. Ale dneska naše děti, vaše děti, už vám to zazlívat můžou, protože vy máte už dneska spoustu zdrojů, máte knihy renomovaného autora, o kterých jsme před chviličkou hovořili. Tam to všude je. A dneska už to poučení můžeme najít velmi snadno. Druhý důvod, proč je etiketa tak složitá, nebo řekněme, proč je na tom tak špatně, je, že vyžaduje manipulační dovednosti. Víte, etiketu stolování si musíme nacvičit, naučit se ji a zažít ji. Není to totéž, jako když přijdete do toho obchodu, máte tu kartičku, na které je ta nechutně vysoká suma, jak říká Richard Gere v tom filmu, ano. A vyjdete ven jako jiný člověk.
Jo, to u stolu nejde. U stolu najednou se pozná hned. První I v tom několika... filmu to šlo krásně poznat. Přesně, ano, ty svině klouzavý, vzpomínáme se všichni. Tak najednou vidíte, že ten člověk neví, jak má držet příbor, jak má držet sklenici, co má dělat s ubrouskem, jak jíme pečivo, jak správně sedíme. Toho je tolik těch dovedností, že okamžitě poznáte člověka, který není zběhlý ve společenském stolování. No a taky hned poznáte člověka, který je lev salonu, který to umí. Nicméně stejně jako zkušený řidič. Já když usedám se zkušeným řidičem do auta, no to je radost s ním cestovat. Koukáme po krajině, bavíme se, vyprávíme si, jo, ale cestovat s čerstvým absolventem autoškoly, no to je nervák, to se modlíte, už bychom tam byli. A to též je se stolováním. Jestliže stolujeme s člověkem, který umí stolovat, má to zažito, no tak je potom ta večeře příjemná. Můžeme se plně věnovat okouzlování našeho protějšku. Kdežto, jestliže neumíme stolovat, pořád jenom se rozlížíme, abychom neudělali nějakou chybu, teďka nevíme, co s tím, co s támhletím, jsme nejistí, křečovití, kdy je to odlehčenost a kdy je ta příjemná chvíle, kterou bychom měli u toho stolu strávit. Je to škoda. Já pořádám kurzy stolování právě proto, abych lidem pomohl z té nejistoty, kterou zcela právem u toho stolu pociťují. K tomu se dostaneme právě teď k vašim kurzům a k vašim přednáškám. Vy přednášíte nejenom dospělému publiku, ale i dětem, jak třeba na etiketu reagují malé děti. Tam se určitě musí přednášet trošičku jinou formou, aby je to bavilo. Tak tady bych použil úplně jiný výraz. Slovo přednášet u dětí je tabu. Mm-hmm. Děti nechtějí, aby jim někdo něco vysvětloval, přednášel. Víte, i když se mě rodiče ptají, a jak to máme vysvětlit těm dětem tu etiketu, tak já jim říkám, počkejte, nic jim nevysvětlujte. Děti nechtějí nic, aby jim někdo vysvětloval. Víte co? Dělejte to správně. Jo, tak děti jako... okoukávají, přesně. Takže ano, odkoukají to od rodičů to a následně to budou dělat. Nejsilnějším výchovným nástrojem je přece nápodoba. Děti vidí, jak rodiče drží příbor, jak jedí pečivo, jak drží skleničku, jak spolu vycházejí, jak spolu komunikují, jestli maminka dá tatínkovi pusu, když se vrátí z práce, jestli tatínek pohladí maminku po večeři a poděkuje jí. To jsou všechno ty drobné detaily, které utvářejí ten vztah dítěte k ostatním lidem. Vlastně vychováváme v těch dětech i budoucího tatínka nebo maminku a vlastně potom předáváme jeho partnerovi s určitou výbavou, kterou mu vkládáme vlastně do povědomí v raném dětství. Takže kurzy pro děti rozhodně nemohou být vysvětlovací jako pro dospělé. Pro děti mám připraven takový pořad, který se jmenuje Šašek a královna. Moje kolegyně, se kterou spolupracuji, vymyslela právě tenhle ten pořad proto, aby byl zábavný, současně naučný a když děti vidí, jak ta královna se chová u toho stolu důstojně a ten šašek, jak tam dělá ty nejrůznější neplechy, ve kterých se ovšem ty děti sami poznávají, jo, že usedne dřív než královna. Jejda, začne jíst dřív než královna, no to přece nejde. To musí být úžasné. Královna je významnější, ostatně stejně jako maminka doma u stolu. A to všechno si vysvětlujeme a já jim vyprávím, jak by to mělo být správně. Oni se baví tím, jak tam ten šašek vyvádí a co všechno tam provádí. Královna ukazuje, jak to má být správně. No a během těch 2-3 hodin, měli jsme to naposled třeba na zámku na Konopišti, v královském prostředí, no tak ty děti z toho mají hluboký zážitek, o kterém předpokládám a doufám, že jim vydrží hodně dlouho. Ale víte, největší překvapení jsou obvykle rodiče, protože ti vůbec netuší, jak se správně jí pečivo, jak jíme, jak držíme příbor, jak sedíme u stolu a co děláme s tou skleničkou, jak jíme těstoviny. Takže i pro ty je to velká škola. Pokud se nepletou, tak u pečiva pečivo neokusujeme, ale odlamujeme. Je to tak? No výborně. No, jsem tady správně. Maminka naučila. Výborně. Je to od malička. Maminka byla urozeného původu? Nebyla, ale no, snažila se chovat. Tak to jste měl velké štěstí. Děkuji. Tak já bych se taky ráda zaměřila na vaše dětství. Vy jste se narodil v Ostravě. Já jsem mimochodem taky rodila Ostravačka. O Ostravě se říká, že to je region razovitý. Jak vy vzpomínáte na Ostravu? No, já jsem se v Ostravě narodil, abych to upřesnil omylem, nedopatřením.
protože můj otec dostal v té době, než jsem se měl narodit, práci v Ostravě. Moje rodina, já jsem ještě nebyl na světě, ano. Takže mý rodiče bydleli v Krakovské ulici na rohu Václavského náměstí a Krakovské. To je, když jdeme od muzea, tak první doleva. Tam vedle domu módy, nádherný veliký byt, maminka pocházela z malebného středočeského městečka Lysá nad Labem. A tatínek dostal tu práci v Ostravě. Ovšem Ostrava na začátku 50. let, v té době, když si to představíte, no to si neumíte představit, tak byla dantovým peklem. Mm-hmm. Maminka se tam měla podívat a po chvíli řekla tatínkovi, tak to ne, tatínku, tady já s tebou nebudu. Tam šlehaly plameny z těch koksoven, doly, špína, prach. Padal popílek. No, tam jste nemohla nechat otevřené okno. Během 10 minut na všem byla centimetrová vrstva popílku. No a tak maminka zůstala v Praze, tatínek byl v té Ostravě, ale tak tatínek občas zajel do Prahy za maminkou, maminka občas zajel za tatínkem do Ostravy a při jedné té příležitosti jsem se tam narodil. Takhle to bylo. No nicméně, už jsem se tam potom jak si zabydlel, maminka také už se přistěhovala potom za tatínkem a prožil jsem tam krásné dětství. Ostatně na dětství a mládí člověk vzpomíná rád, ať ho prožil kdekoliv a vůbec nezáleží na tom prostředí, prožil vás tam svoje první lásky, vychodil jsem tam ve své první školy, měl jsem tam spoustu kamarádů, všechna ta dobrodružství toho raného dětského a pozdějšího věku jsou spojená právě s Ostravou. Nicméně pořád jsem se cítil doma být spíše v Praze. Cítil jsem to, kdykoliv jsem jel do Prahy, tak když přijíždíte tím vlakem do té Prahy, tak jedete sice přes ten hnusný Žižkov. Dneska už to není tak strašný, ale tenkrát v mém dětství nebo mladém věku, tak to bylo příšerné, ale přesto jsem cítil jakési zachvění u srdce. Když jsem se vracel do Ostravy, no tak samozřejmě ten přívoz nebyl o nic lepší, ale nějak jsem cítil spíše sevřený pocit, no a tak jakmile byla první příležitost, tak jsem se, řekněme, vrátil, jak říkám, možná přestěhoval zpátky do Prahy. A co severní Čechy? Líbí se vám u nás? Severní Čechy mám velmi rád. Je to také trošku rázovitý kraj. Teďka bohužel jsem zjistil, že spousta lidí čerpá informace o severních Čechách z jakýchsi televizních seriálů. Já nemám čas koukat na televizi, takže o tom znám, vím jenom z doslechu, ale pokud by se dělali obrázek jenom z televizních seriálů, tak potěš pánbu. Lidé v severní Čechách, které jsem poznal za spoustu let, kdy jsem tady návštěvníkem, dneska tady mám přednášku, takže jsou velice milí. Ten kraj kopcovitý České středohoří a spousta památek kolem dokola, byl jsem na zámku Krásném Březně, Větruše a člověk tady může nacházet, když chce, spoustu zajímavých a krásných míst, takže severní Čechy mám opravdu upřímně rád. Náš rozhovor se pomaličku chýlí ke konci, ale je to opravdu škoda, protože věřím, že bych se s vámi dokázala povídat hodiny. Je něco, co byste chtěl zkázat posluchačům Českého rozhlasu Severo? O čemkoliv, třeba o etiketě. No, bez pochyby. Víte, někdo má z etikety trošku strach. Když hovoříme o etiketě, tak někdo, kdo to poslouchá, tak si říká, jo, etiketa, no jo, no tak to jsou ty smokingy a ty fraky. Ne, etiketa je o vztazích člověka k člověku. Etiketa je o tom, jak se chováme k sobě v rodině, jak se chováme k sobě na ulici, v dopravních prostředcích, jak se chováme v kanceláři. Ne, to nejsou plesy a to nejsou motýlky, to je každodenní život. Víte, když se ráno probudíte a váš manžel vás pozdraví jeho každodenním dobrý tro, miláčku, jsi ještě krásnější než včera. Co, říká vám to? No, říká. No, trošku se červenám. Ano. No tak to je ten první projev etikety. A tu etiketu prožíváme vlastně celý den. Etiketu nemůžeme doma povisit na hřebík jako sako, až se vrátíme a teďka z nás budou loupežníci. Etiketa je to, čím působíme na své děti. Chceme-li, aby byly slušně vychovány, chceme-li, aby byli v životě úspěšní, aby lidé měli rádi, no tak ji musíme vštípit tyhle ty základy, ale čím, že se takhle sami budeme chovat. Etiketa není jenom jakýsi soubor pravidel, která najdete v knize renomovaného autora. Etiketa je životní styl. Etiketa znamená ohleduplnost, lásku ke všem lidem kolem sebe, empatii, takt, všímat si ostatních a dělat to, co je milé a příjemné a vystříhat se všeho, co by uváděl do tísně. To je etiketa.
A takové tedy bylo dnešní povídání s naším dnešním hostem Ladislavem Špačkem. Já vám velice děkuji, že jste přijal pozvání k nám do studia. Věřím, že se určitě spolu ještě uvidíme a uslyšíme. A zatím vám přeji krásný den. Děkuji za pozvání a všechny srdečně zdravím. Na shledanou.